Po večeři se Ježíš jako obvykle odebral do Getsemanské zahrady, aby se modlil. Učedníci ho následovali. Zahrada je temná, ta zahrada je tmavá, klopítám, Otče můj, obejmi mne, Otče můj, obejmi mne. Lidi drahí, když se vám dávám, buďte chvíli se mnou, modlete se, zůstaňte se mnou, neusněte, neutečte. Na zem stékají krůpě krve, tak horko je mi, myslím na smrt, srdce se svírá, hlava točí, abyste už dávno zavřeli svý oči. Modlete se, nesmíme přestat volat od celého, sice s námi stane něco zlého. Přátelé, místa dva, nejsem cizí, vemte odvahu, čekaj mě první muka, za chvíli přijde zrádce, zůstanu sám, každej mě zapře. Čekaj mě první muka, za chvíli přijde zrádce, zůstanu sám, každej mě zapře.